Chovatelům v Jihlavské zoo dělají starosti dva stavních obyvatel, pár medvědů malajských. V jejich výběhu pořád ne a ne zahlednout mláďata. Adamovi a Aje se totiž nechce do páření. Ani když na ně přijde víje, tak prostě ta Aja má s tím problém a většinou jí bolí hlava. Jediným řešením zřejmě bude jednoho z medvědů vyměnit. Nastává nějaká doba pro nějaká případná jednání, jak aktivého medvěda případně vyměnit s nějakou zoologickou zahradou. Medvěd malajský je nejmenším druhem medvěda na světě. Žije v tropických deštných pralesech ve Větnamu či Thajsku. Kvůli vlhkému teplému podnebí má krátkou srst a je štíhlý, aby mu nebylo horko.